Tak, super, drandíme online. Takže já zdravím a vítám u dalšího pokecu na téma Forum World of Tanks. A hned takhle zhusta začnu jednou krásnou hláškou. Týká se to amerického serveru, ale je docela reálný riziko, že to přijde i k nám. Je to o podmínkách ve hře a tady nám Kája píše, uklidňuje nás a tak podobně. No, nedalo mi to, dohledal jsem si o tom nějaké věci a kvůli svý naprosto mizerný, neschopný angličtině jsem musel, jak vidíte dole, použít Google Translator. No a z toho, co mi vyplivnul, jsem vydedukoval, že pod pohrůžkou trvalého banu na účet a případně zrušení nebo podání nějaké žaloby na zrušení stránek osobních, třeba na YouTube nebo fan stránek, se nesmí říkat nic špatného o hře ani o VGčku. Vidím to materiál, který je znevažující a tak podobně, takže na americkém serveru v podstatě zakázali veškerou kritiku a veškerý negativní hodnocení jak firmy, tak hry a jejich součástí pod pohrůžkou permabanů. Což mě opravdu pobavilo, zde je palec nahoře. Druhá věc, kterou bych dneska chtěl nahodit, je pár takových krásných výstřižků týkajících se kauzy s Konvalinkou. K tomu se ještě vrátíme. Nicméně jsou tady krásné hlášky jednoho pantáty, pokud je to ovšem pantáta, který K11 vehementně obhajuje. Mimo jiné tím, že spousta těch hráčů svůj podpis pod ten otevřený dopis nepřipojila. Jak by ho taky mohla připojit, když se veškerý odkazy mažou na fóru i mimo něj se tvrdě cenzuruje a spousta těch hráčů se o něm ani nemá dozvědět. Druhá věc je, že z těch, kteří na to fórum přišli, tak naprostá většina podepsala těch lidí, kteří byli proti, je naprostý minimum. Takže gratuluju ke vtipným hláškám, naprosto zbytečným. Tadyhle někde v půlce je narážka opět na Káju, že až se rozkouká, tak by nám mohl vysvětlit, který povolený mod umožňuje zamykání do auta i mu za překážkou. Já bych k tomu dodal ještě zamykání weak spotů za překážkou. Osobně jsem takovou funkci ve hře ani v legálních modifikacích hry nenašel. Za to ve videu od Konvalinky jsem takové věci našel. Kyle tady odvětil, že pár lidem to vysvětlil, tak uvidíme. Na tohle jsem hodně zvědavej na tohle vysvětlení. Je teda smutný, tady to mě pobavilo, protože je to v tomhle pořadu, je teda smutný, že z takových celkem, řekněme i celkem spolehlivých zdrojů se prosáklo, že v daný kauze se toho v dohledné době moc řešit nebude, což by bylo docela hodně smutný. V tom případě by poslední část téhle stránky byla opravdu velice vtipná, obzvlášť když si člověk uvědomí, že z fóra začaly mizet některý přispěvatele a některé příspěvky. V tom kontextu je tahle hláška hodně, hodně, hodně vtipná. Poslední část tady toho pokecu věnuju artinkářům, takže
pokud vy obrečíky na Artiny vás nebaví nebo už jste jich naprosto sítí, tak vám děkuji za pozornost a s ostatními si tedy probereme krásné hlášky z takzvaně ostře střeženého vlákna o dělostřelectvu, kde je ostře střeženo, aby artinářům nikdo ani vlásiček neskřivil. Tak, jako první nahoře tady máme příspěvek, který navrhuje za zmírnění stunu, respektive následků stunu pro spojence. Bylo to v souvislosti, že artinky docela často trápí nejen nepřátele, ale i spojence. Tak jako kompenzaci řešení tohoto problému tady pan táta navrhuje takovýhle krásný kraviny. To mě opravdu pobavilo. Palec nahoru, zasmál jsem se, děkuju. Samozřejmě to úplná kukutina. Příspěvek nahoře vpravo. Já tě v Artilus nepotřebuju. Ano, to jsou hrdá slova hrdého tankisty. Ale neboj, přijde den, kdy pochopíš, že nemáš tak úplně pravdu. No kámo, já ty artinky tam fakt nepotřebuju. Artinka mi pomůže tak jednou za 1000 bitev, ale každou druhou bitvu mi totálně podělá. A to si radši vyberu, tu každou druhou bitvu si užít, než jednou za 1000 bitev od té artiny si vymodlit a vybrečet pomoc. To podle mě není dobrý trade, vyměnit jednu hru za 1000 versus každá druhá zkažená. Tak, třetí příspěveček. Přečtěte si sami. Trošinku nás tady obvinují nás arty hejtry z toho, že můžeme za to, že ta hra není týmová. Ta hra z principu není týmová. Je tam naprosto nesourodá partička 15 lidí, která se snaží překonat partičku druhých 15 lidí. Nějaká spolupráce, když se najde, je to veliká vzácnost a štěstí a vždycky to uvítám samozřejmě. Nicméně v souvislosti s artinkama ta spolupráce nefunguje. Je to ta jedna hra z tisíce a řekl bych, že arty hejtři za to fakt nemohou. Uzoučkej příspěveček, který se opět týká našeho sporu s artinářema, že by neměli střílet do spojenců, kde pan táta tvrdí, že jsem střílel s typem 4 heavy hečkama pod vlastní artiny bez modrání. Kámo, to video tam ještě pořád na tom YouTube je a nemíním ho mazat, než něco napíšeš. Tak si uvědom, že tě to může docela usvědčit z plácání krásných kravin, který mě pobavili. Děkuji za pár vteřin života navíc, který jsi mi přidal tím, že jsi mě rozveselil. Tak, tady s těma spoustama smajlíků se bavíme o principu, jakým artinky fungují, že stojí mimo šachovnici. Máš snad pocit, že arty stojí mimo šachovnici, to je nějaká novinka ve hře. Artina ale stojí mimo šachovnici na jejím okraji, kde na ní nikdo až do závěrečné části, až na výjimečný případy nemůže. Ten příměr pasuje naprosto krásně a pan táta se úžasně shodil. Tak, posuneme si to kousek nahoru. Tak, dobrý. Snad všechno běží. Pak tady máme dlouhý statě, z kterých si jen tak vesele přečteme. Nicméně morální bariéry, ohánět se morálníma bariérama a slušností. Opět je to na téma artinky versus střílení do spojenců. Ten slušný artinář, o kterém se tady přítel náš artinářský zmiňuje, s nějakou střelbou spojenců nebude mít problém. A pokud se k ním počítá, k těm slušným artinářům, tak by mu zákonitě nemělo vadit, že chceme přísnější tresty, nebo aspoň nějaký tresty pro ty neslušní artináře, který těm vzácným výjimkám kazí jméno.
Tak máme tady další a tady ta pasáž u toho smajlíka mě pobavila, kde si pan táta stěžuje na to, že Artihej 3 mu kazí jeho oblíbenou klikající třídu, že jim rozkopáváme bábovičky. No dobře, ale Artiny rozkopávají už z principu bábovičky nám, Artihejtrům a všem hráčům v normálních tankách. Tohle mě pobavilo, že si pan táta stěžuje na to, co sám každou hru působí. To je opravdu hodně veselý. Ten samý pan táta, který mu patří všechny tady ty tři příspěvky, v závěru, což mě hodně hodně pobavilo, odkazuje všechny artihejtry, případně hráče tanků, kterým artiny vadějí nebo někdy vadily, na to, aby se podívali na hráčský návod pro nováčky. Mimochodem, výborný, do dneška platný, vřele doporučuju. Pokud někdo s hrou začíná nebo hledá nějaké informace do začátku, tak naprosto skvělý. Nicméně nikde se tam nepíše, jak hrát hru, když ve hře jsou artiny. Jak hrát hru, aby mě ty artiny netrefovaly. O tuto informaci jsme na fóru artináře prosili mockrát, když se ohánějí tím, že takzvaně dobré hráče artiny netrefují. A nikdy nám nebyli schopni dát jakoukoliv podstatnou a relevantní informaci, kromě toho, že máme zalíst někam dozadu k Artinám v podstatě a tu hru nehrát a zůstat nespotnutý, což mi nepřijde jako nějaká pěkná zábava. Takže odkazovat Artihejtry na hráčský návod pro nováčky je bezvadný fór, kámo, to se ti opravdu povedlo. Pro dnešek výběr z fóra, přečtěte si klidně příspěvky sami, je to jedna perla vedle druhé. Pro dnešek z fóra výběr všechno, uvidíme se zase přibližně za týden, až se mi nashromáždí nějaký materiál. Mějte se krásně a zatím, pá pá.